klídek, příroda, velká zahrádka a byt 2+ KK v novostavbě s venkovním parkovacím stáním a sklepem. Celková výměra bytu je 52 metrů čtverečních i se sklepem a navíc má předzahrádku o velikosti 87 metrů čtverečních, na kterou je vstup z ložnice i obývák. Byt byl předán prvním majitelům v létě roku 2022. I přesto, že je byt v prvním nadzemním podlaží, je prosvětlený, jelikož má okna do 3 světových stran. Do 10 minut jste autem na dálnici. Do 15 minut jste v Kolíně nebo v Poděbradech a kolem 40 minut je to na okraj Prahy. Ale to neznamená, že v Cerhenicích nic nenajdete. Je tady základní škola, školka, potraviny, pošta a na téhletý parádní stanici jezdí vlak do Kolína, do Kutné Hory a nebo až do Prahy. Chcete přijít na prohlídku? Dejte mi vědět. Prodáváte nějakou nemovitost? Ozvěte se mi.